Tak a teďka napsání pro děvčata z Ratiškovic, které tancovali. Tak tady je zdravé jádro Svatobořice Mistřín. Ano. Dobré koláčky máte, já si ho jeden lovnu, můžu si ho okoštovat. Vy máte dobré rozdavačné srdce. Cistu, že rozdáváte všecko. No všecko ne, to zase neříkejte tady to. To zase záleží na tom, jak to připraví, víte? Všecko. Jak byste zhodnotili tu akci? Dobrý. Já si myslím, že dobrý. Na náš věk průměrný 64 let, takže to dobrý. Vypadáte dobře, vy jste moc nepracovala v životě. Já? Protože máte dobrou tvár na 50 roků. Dobrý, jo, děkuji vám, ale 58 mě. Aha. Průměrný, že jsme byli. Aha. Tak to jo. Jak kazila, vylepšovala, řekněte jim to. No, vidíte to, jak mě háňají. A půjdete do Skoronice podívat? No, víte, že jo. Jo? Na rok je to u nás ve Svatobořicí. Co tam je? Prasátko. Za prasátkem na Silvestra je ve Svatobořicí. Tak to si jít všechny. Dobře se podívat. Tak děkuju. Tak a teďka zahrajeme napsání. Já nevím, jestli se to říká, ale může. Nejstaršímu myslivcovi, klidně to řekněme, Strýškovi Vlkovi, který jediný nám se donesl pohárek, jinak je tady... Vacenovianky jsou spokojené, že? Popijáte vínečko, máte nejvíc vína tady ve Vacenovicách, pozoruju na stolu. Ne, jedu autem, nemůžu, děkuju. A měl jsem tady dost úterý, jsem tady měl. Na zdravíčko, na zdravíčko. Měl jste měl, no. Tak, to je pěkné. Tak co? Spokojení jste byli? Dobré? Harmonika byl trošku opožděný akorát. Ono my jsme to nacvičovali v místnosti a tam to nebylo slyšet. On mal sedět tam i nevodí. Tak co děvčata, jak by se to zhodnotili tu akci? Já myslím, že jo, dobré. Na jedničku. A jste spokojení s umístěním, jste spokojení? My ano. Někdo musí být první, někdo poslední. My jsme vzali tentokrát ten druhý konec. Ale tak je to olympijské heslo, že to není důležité vyhrát. Tak se sa drželi hesla, že? A tebe co sa lúbilo? Co sa ti lúbilo? Kto měl vyhrát? Všetko bylo dobré. Je to hra. Tak to má být. Děkuju. Zpohem ty oskáce
na zdraví. S tímto se loučím s Vaconovicama. Nemůžu, jedu autem. Děkuji. Tak naschledanou.